The Isles were once paradise. Now they're a prison. Jorik vyrůstal v rybářské vísce na samotném okraji požehnaných ostrovů, kde měli ostatní jen pramalé pochopení pro jeho nadání. Zatímco většina dětí v Jorikově věku si hrála na schovávanou, on dával přednost přátelům jiného druhu. Duchům nedávno zesnulých. Jorika zpočátku schopnost vidět a slyšet mrtvé děsila. Kdykoliv ve vesnici někdo zesnul, nezahmouřil Jorik oči celou noc. A s hrůzou očekával mrazivý skřek nového návštěvníka. Nechápal, proč se duchové pokaždé rozhodli pronásledovat právě jeho. A proč mu rodiče nevěřili, že to nejsou jen pouhé noční můry. Po čase však pochopil, že mu ony duše nechtějí nijak ublížit. Byly jen ztracené a potřebovali pomoci najít cestu na druhou stranu. Jelikož je kromě Jorika nikdo další neviděl, přijal roli jejich vůdce a doprovázel je na věčnost, ať už je tam čekalo cokoliv. Jorik se naučil najít ve společnosti duchů potěšení, ale kdykoliv nějakého dovedl k odpočinku, přišel tím o dalšího přítele. Byl to v skutku hořkosladký úděl. Mrtví v něm spatřovali spasitele, ale pro živé byl jen vyděděncem. Vesničané ho považovali jen za obyčejného podivína, který se baví s lidmi, kteří neexistují. Povídačky o Jorikových schopnostech se rozšířily i za hranice jeho domoviny a vzbudili zájem malého mnišského řádu, který sídlil v srdci požehnaných ostrovů. Jeho vyslanci se vydali na Jorikův ostrov v přesvědčení, že by mohl být pro jejich víru přínosem. Jorik souhlasil s cestou do jejich kláštera, kde se seznámil s bratry soumraku a jejich pravým úkolem. Každý mnich tohoto řádu nosil lopatu, na znamení povinnosti provádět náležité pohřební obřady. Aby duše nalezla svou cestu do záhrobí, vždy u sebe nosili lahvičky s vodou z posvátného pramene požehnaných ostrovů. Tyto slzy života představovaly mnichovo poslání léčit živé. Ať se však Jorik snažil sebe víc, ostatní mnichové na něj hleděli přes prsty. Nesnášeli jeho moc, díky které tak snadno vnímal věci, jež se oni s obtížemi snažili pochopit celý život. Jorik byl opět zcela sám, protože se ho ostatní bratři stranili. Když se Jorik jednoho rána věnoval svým povinnostem v klášteře, zarazil jej náhle pohled na temný mrak, jen se valil přes požehnané ostrovy a pohlcoval vše, co se mu postavilo do cesty. Jorik se před ním pokusil utéct, mrak jej však rychle obklopil a uvrhl jej do stínu. Všechno živé v okolí se začalo kroutit a svíjet pod zkázonosným vlivem ničivé magie černé mlhy. Lidé, zvířata a dokonce i rostliny se začaly měnit na přízraky plné zla, jež byly krutým výsměchem jejich dřívější podobě. Ze vzduchu vířícího kolem něj zazníval podivný šepot a ostatní bratři si začali z krků strhávat lahvičky s léčivou vodou, jako by jim způsobovali nesnesitelnou bolest. Jorik jen v němé hruze sledoval, jak tato síla vytrhává mnichům duše z těl, která se chladná, bledá a bez života hroutila k zemi. Jakmile křik jeho bratrů utichl, donesly se k Jorikovi z mlhy hlasy. Submit. Surrender. Let us in. Remove your chains. Cítil, jak jeho prsty sevřely lahvičku, zavěšenou kolem krku. Sebral veškeré odhodlání, odtáhl ruku od vlastního hrdla a přikázal kvílejícím duším, aby utichli. Černá mlha kolem něj zběsile zavířila a pohltila ho temnota. Když se Jorik probudil, věchl se již utišil a tam, kde se dříve rozléhala úrodná země, se všude rozprostíralo přízračné peklo stínových ostrovů. Osamocená chapadla černé mlhy se k němu natahovala ve snaze ovládnout posledního živého tvora, který nepodléhl zdejší zkáze. Jorik sevřel svěcenou vodu do dlaně a došlo mu, že jen díky ní je stále naživu. Celé dny pak Jorik hledal na ostrovech někoho dalšího, komu se podařilo přežít. Ale všude nacházel jen pokřivené ostatky dřívějších obyvatel. Kamkoliv vkročil, viděl povstávat z mrtvých těl zbědované duše. A tak začal hledat potřebné odpovědi. Jorik netušil, jak dlouho tu ten nešťastník už leží, s polámanými kostmi a krvácející ve svém člunu. Sám už viděl, co se stalo ztraceným duším, které černá mlha pohltila. Tohle ale bylo čerstvé tělo. Na stínových ostrovech něco nevídaného.
kdy naposled tu Yorick spatřil živou bytost. Před 100 lety? Cítil, jak se mlha na jeho zádech chvěje nedočkavostí, až tohoto cizince veme do své mrazivé náruče. Pohled na něj však v Yorickovi probudil něco, na co on sám dávno zapomněl. Nedovolovalo mu to tento život jen tak zahodit. Mohutný mnich si hodil zraněného muže na ramena a zamířil ke svému starému klášteru na kopci. Yorick odnesl svého hosta několika dlouhými chodbami až do staré ošetřovny. Položil jej na rozložitý kamenný stůl a zkontroloval jeho stav. Měl přelámanou většinu žeber a jednu proraženou plíci. Zbor hlasů vycházející z mlhy na Yorickových zádech se zeptal. A futile act. Why do you persist? Because I must. Yorick mlčky hleděl na pozůstatky svého dřívějšího života a snažil se vzpomenout, jak se používají. Zvedl některé, jež mu byly povědomé. Obvazy, zežloutlé a zhnědlé věkem. Vrátil se k muži ležícímu na stole. Trosečník obtížně lapal po dechu. Yorick věděl, že na jeho záchranu má jen velmi málo času. Snažil se obvázat jeho rány, ale obvazy se rozpadly na kusy, jakmile je přiložil. Muž dýchal už jen přerývaně a zmocňovaly se jej křeče. V zoufalé agonii sevřel mnichovu paži. Yorick pochopil, že teď už dokáže mužův zachránit jen jediná věc. Odzátkoval křišťálovou lahvičku, jenž mu visela na krku. A zahladil se na životadárnou tekutinu uvnitř. Už mu jí zbývalo jen velice málo. A nebyl si jistý, jestli jí je dost na to, aby to onoho nešťastníka zachránilo. Yorick se musel postavit pravdě čelem. Snaha o záchranu toho muže byla jen touhou připomenout si svůj bývalý život, když ještě toto místo bylo požehranými ostrovy. Duše z mlhy se mu vysmívali, ale říkali pravdu. Tento muž byl ztracený. A kdyby Yorick použil slzy života, čekal by stejný osud i jeho samotného. Zavřel lahvičku a znovu si ji zavěsil na krk. Odstoupil od stolu a sledoval, jak se trosečníková hruď zvedla a naposledy klesla. I am sorry. Místnost zaplnila černá mlha. Nadšeně se rozechvěla a poté vyrvala mužovou duši z těla. Yorick stál v místnosti bez hnutí a šeptal dávno zapomenutá slova modlitby. Pohlédl na bezduchou schránku na stole. Trpkou připomínku úkolu, který ještě musí dokončit. Jediným pohybem ruky vrhl Yorick do mužova těla tenký pramínek mlhy. To se v následujícím okamžiku posadilo. Nemělo vlastní rozum, ale vidělo, slyšelo a dokázalo chodit. Tělo se vypotácelo ze dveří ošetřovny. Šoupání jeho kroků se ozvěnou rozléhalo chodbami kláštera. Pokračovalo dál do zkaženého vzduchu místního hřbitova, kde tiše míjelo řady prázdných hrobů. Yorick vyprovázel pohledem mrtvolu, mířící do středu ostrova, dokud mu nezmizela v blaze. Po dlouhých rocích pátrání si Yorick dal dohromady jednotlivé dílky skládačky, až pochopil, jak k celé pohromě došlo. Nějaký král chtěl oživit svou královnu, ale místo toho odsoudil k záhubě celé ostrovy i všechny jejich obyvatele. Yorick by dal cokoliv za to, aby tohoto krále našel a zrušil kletbu, která na jeho zem padla, tváří v tvář nekonečné smrti, která pádla všude kolem, se však cítil zcela bezmocný. A tak hledal útěchu u duchů, které doprovázel k odpočinku. Stejně jako v dobách svého dětství. Mrtví ale začali opouštět své hroby a následovali jeho hlas. Uvědomil si, že těla, která sám kdysi uložil k odpočinku, nyní poslouchají každý jeho příkaz. V srdci zahaleném zoufalstvím se probudila jiskřička naděje. Aby osvobodil mrtvé ze stínových ostrovů, bude muset využít jejich moc a sílu. Chce-li tu kletbu zrušit, musí z ní učinit svou vlastní zbraň. The ruined king will soon meet the victims of his curse.